Ahoj, tak vás zase vítám u mě doma. A dneska budeme rozbalovat dvě věci najednou. Tak žádný zdržování, jdeme na to. Není to tak dávno, co jsem natáčel video o držáku do auta od firmy Epico, který podporuje bezdrátový nabíjení bez standardu Qi. No a protože firmu Epico, jak jsem říkal v tom videu, mám rád, tak jsem si od nich pořídil tyhle dvě nové hračky. Věc, která podle mě najde uplatnění skoro u každého z vás. No a tohle je kabel. Ale bacha, já samozřejmě nebudu vám tady ukazovat jen tak nějaký obyčejný kabel. Ukážu vám kabel, který je svým způsobem takovou maličkostí trošku unikátní. A víte co? Tak tím kabelem rovnou začneme. Ti z vás, kteří měli MacBooka Air, tak si určitě dobře pamatujou, anebo možná doma ještě pořád mají takzvaný MagSafe. To znamená kabel, který napájí MacBooka a je k MacBooku připojený magnetem. To znamená, že když ho ten kabel zakopnete, tak se vlastně nic nestane, protože on se jenom magneticky odpojí od toho MacBooku a všechno je vlastně úplně v pohodě. Bohužel s novými MacBookama, s MacBookem Pro už Apple zrušil MagSafe, to znamená, už tam tenhle kabel vůbec není a připojujete, napájíte MacBooka přes USB-C. No a v Epicu právě na tohle mysleli, na tohle se zaměřili a vymysleli USB-C, ale magnetický kabel, magnetický USB-C kabel. Tak se jdem podívat, jak vypadá. V krabičce toho moc neočekávám. V podstatě tam očekávám jenom tenhle kabel. Takhle vypadá USB-C magnetický kabel od Epica. Je látkový. Já nevím, jestli to na tom videu je dobře vidět, ale doufám, že jo. Co je ještě dobrý, tak je to, že ten kabel je z jedné strany rovnej a z druhé strany je do L, takže když ho zapojíte třeba do počítače nebo do telefonu, tak vám ten kabel tolik nepřekáží. No a právě v té L-kové části je schovaný ten magnetický konektor. Jo, tak to mě docela překvapuje, protože ten magnet je dost silný. Dost silný. Všimněte si, že i když ho hodím poměrně z dálky, tak on se úplně bez problémů přichytne na ten kabel. To je dobrý. No a teď praktická ukázka toho, jak to funguje. Budu potřebovat buď telefon s USB-C, ale myslím si, že mnohem víc tenhle kabel oceněj ti z vás, co mají MacBooka. A to protože, nevím, jak to máte vy, ale já mám jednu z těch zdířek určenou prostě tak nějak automaticky vždycky na nabíjení. Takže teď už jen zasunout ten kabel do zdířky. Vidíte, že není o moc větší, než když máte nějaký normální, obyčejný kabel. Ten magnet opravdu moc na hloubce nebo velikosti toho kabelu nepřidá. No a teď ta nejpraktičtější věc. Zakopnete o kabel nebo vezmete počítač, protože chcete rychle odejít. Stane se co? Stane se přesně tohleto. Takže super. Možná vás teď napadne, jak se ten kabel vyndává, když ho chcete vyndat úplně celý, to znamená včetně té magnetické koncovky. Tak to vás možná překvapí, nic náročného to není. Žádná komplikace se nekoná, prostě to vezmete celý, včetně té magnetické koncovky a vytáhnete to. Fakt jednoduchý, funkční a hlavně rychlý řešení. No a teď mě napadá, že jsem neukázal málem to nejdůležitější. Je to kabel, který by měl primárně asi nabíjet, nejčastěji bude nabíjet, tak jestli vůbec nabíjí, tak to jdeme zkoušet. Píchnu jednu koncovku toho kabelu do powerbanky, no a druhou koncovku jen tak jako lehce přiblížím k tomu magnetickému konektoru. Voilà, normálně to fakt funguje. Odpojím, nabíjení se zastaví. Tenhle ten kabel mě fakt baví. Rozhodně můžu doporučit, protože provedení je opravdu bezvadný, silný, tlustý, látkový kabel a jak jsem říkal, ta magnetická koncovka prostě funguje. Druhá věc, kterou budu rozbalovat, tak to jsem možná mohl rozbalit před tím kabelem, protože tou druhou věcí od Epica, kterou jsem si pořídil, je právě powerbanka. Ta velká, kterou jste viděli před chviličkou, je super. Má obrovskou kapacitu, nějakých 30 000 mAh, ale je těžká jako blázen. To prostě nechcete sebou tahat. Takže jsem strašně rád, že jsem našel
powerbanku, která má kapacitu tuším 10 000 mAh a pro mě bylo hodně důležité, aby měla právě i USB-C konektor. A tahleta od Epica USB-C taky má. Návod, ježiš, ten je obrovský. Je to tady ve spoustě jazyků a to z toho důvodu, že jsem zjistil, že Epico, byť česká firma, tak vyváží do celého světa a primárně se soustředí právě na Evropu. 10 000 mAh, to už jsem říkal, jsou tady vstupy a výstupy USB-C, USB-A, micro USB, celkově to je slitina hliníku, hezky, s pogumovaným povrchem a váží 211 gramů, takže to prostě není tak těžký, jako to, co jsem měl předtím. A tohle to je mazlík. To je mazlíček, to je hezký. Tady takhle, jak je logo Epica, tak to je hliník. Evidentně hliník. A hned takhle z boků, jak jsou konektory a všechno ostatní, tak začíná ten pogumovaný povrch a ten je strašně příjemný na dotyk, to je hrozně hezký. Tak, rychle se mrkneme, jestli je aspoň trošku ta powerbanka nabitá. Rozsvítily se mi tady 3 kontrolky, to znamená, že nabitá je a ne málo, takže to je super. Šťávu do této powerbanky dodáváte buď kabelem micro USB, který ale není součástí toho balení, protože součástí balení je kabel s koncovkou USB-C. Takže použijeme tu druhou powerbanku a tou zkusíme dobít tuhle powerbanku. Zajímavý. A krásně to funguje. Krásně to funguje, můžete se podívat, že okamžitě se spustilo nabíjení. Poznáte to podle toho, že se okamžitě rozblikaly diody na té malé powerbance. Takže teď se tahle powerbanka nabíjí a současně můžeme vyzkoušet, jestli tahle malá powerbanka od Epica s kapacitou 10 000 mAh dokáže dobíjet třeba MacBooka. To si myslím, že nedá. A použijeme na to ten nový kabel, tak schválně. To znamená do USB-C, do MacBooka. Hustý. Takže i takhle malá powerbanka dokáže alespoň nějakým způsobem dodávat energii do MacBooka. Možná ho úplně nenabije, ale aspoň chvilku si myslím, že ten MacBook dokáže z téhletý powerbanky fungovat. Kdyby vás cokoliv zajímalo, ať už tomu kabelu nebo k té powerbance, tak mi napište do komentářů. Jinak tohle video lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte můj kanál a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj.